naší kamerou jsme se zúčastnili jednoho z prvních kontrolních dnů na stavbě, jejíž cílem je zrekonstruovat dům s číslem popisným 722 ve Dvořákově ulici. S rekonstrukčními pracemi se tu začalo v listopadu loňského roku. Zatím zde probíhají bourací práce. Stav je samozřejmě už trochu jiný, vyklidilo se část přepášek, které se museli vybourat, právě tam vznikly nové rozsáhlejší učebny a zmizely jako ty přístavbičky různý drobný, takže vypadá to, bych řekl, skoro lépe než předtím, než se začalo. Tento historický dům byl dlouhá léta opuštěný. Dříve sloužil jako učiliště a vlastnil ho Ústecký kraj. Město Kadaň bojovalo o to, aby se z něj postupně nestala opuštěná ruina. Nejprve mělo v plánu zřídit zde tolik potřebný hospic. Pod tímto záměrem se podepsalo více než 20 starostů z okolních měst. Bohužel tento záměr nevyšel. Zájem Kadaně o to, aby byl dům využit, však přetrval a způsob se našel. Kraj převedl dům do majetku města a to se pustilo do oprav s cílem zřídit zde spolkový dům. Kde hlavní vlastně gro tohoto domu bude pro základní uměleckou školu, pro nehudební obory a potom zde bude depozitář našeho muzea a pak zde budou některé naše spolky kadaňské. Zázemí zde najde například Klub přátel města Kadaně nebo Divadlo navenek. Počáteční rekonstrukce objektu by měla být hotova do konce letošního roku. Ke konci loňského roku se na Městském úřadě v Kadani sešly starostové měst a obcí ORP Kadaň, tedy těch, které spadají do kadaňské oblasti s rozšířenou působností. Vlastně v našem menším okrese Kadaň děláme porady starostů zhruba 3x až 4x do roka s kolegy. Jsme se sešli poprvé u nás v Kadani, zabývali jsme se naší nemocnicí, lékařskou službou první pomoci, potom jsme měli pracovníky nebo ředitele úřadu práce z Chomutova z Kadaně, kde jsme projednávali veřejnou službu a taky dávky na bydlení, což je naše oblíbené téma. A potom jsme také měli zástupce kraje, pana kolegu z odboru dopravy, kde jsme řešili spoje, které nejezdí na Vejprcku, což má jedna soukromá firma, které bude muset kraj buď přesoutěžit, aby se zde jezdila nějaká jiná firma, nebo to bude dělat kraj sám. Pak zde bylo pár organizačních věcí, třeba například z oblasti životního prostředí a nebo matriky a podobně. Starostové kadaňského ORPčka se takto sešli poprvé v novém volebním období a pochvalovali si především výměnu potřebných informací. Tyto schůzky hlavně slouží také k vzájemné výměně zkušeností mezi těmi méně zkušenými a zkušenými, už který to děláme x let, takže si myslím, že ta atmosféra je tam velice dobrá, přátelská a dokážeme si navzájem předat zkušenosti ve všech oblastech a také si navzájem pomáháme. Já také trošku ty naše starosty zastupuji i na krajském zastupitelstvu a snažím se hájit naše zájmy kadaňska. Příští společná schůzka starostů našeho regionu se uskuteční zhruba za čtvrt roku, a to v Klášterci nad Ohří. Jitka Kočková, vedoucí pečovatelské služby Městského ústavu sociálních služeb v Klášterci nad Ohří, převzala ke konci loňského roku významné ocenění v prostorách rytířského sálu Senátu parlamentu České republiky, a to cenu sympatie. Ocenění, které jsem nyní získala, pro mě znamená opravdu zpětnou vazbu, která vlastně mě nabíjí v mé práci a opravdu si tady toho ocenění cením, včetně mých kolegyň, které vlastně mají na tom velkou zásluhu. Toto ocenění uděluje již 13. rokem Výbor pro zdravotnictví a sociální politiku parlamentu České republiky. Je rozděleno do několika podkategorií. Uděluje se pobytovým službám pro seniory, terénním sociálním službám pro seniory a poskytovatelům sociálních služeb pro osoby se zdravotním postižením. Dále jsou tam individuální kategorie, jako je osobnost a cena sympatie, a právě cenu sympatie získala Jitka Kočková, vedoucí pečovatelské služby v Městském ústavu sociálních služeb v Klášterci nad Ohří. Městský ústav sociálních služeb zajišťuje pečovatelskou službu v domácím přirozeném prostředí, kterou zajišťuje celkem 6 pracovnic terénních a
dvě pečovatelky na rozvoz obědů. Vzhledem k tomu, že pečovatelská služba je dosti využívaná, od roku 2017 od ledna jsme pečovatelskou službu rozšířili na víkendy. V ranních hodinách, kdy se zajišťuje péče v domácím prostředí i rozvoz obědů následně na poskytovanou péči. Kdy zajišťujeme klientům péči od osobní hygieny, pomytí v oken, veškerou péči, která je spojená vlastně s péčí o domácnost. Toto ocenění je pro nás velmi významné, protože Domov pro seniory získal již v letošním roce 5 hvězdiček značky kvality a je vidět, že i pečovatelská služba se v Klášterci poskytuje na vysoké úrovni. Pečovatelská služba Městského ústavu sociálních služeb v Klášterci nad Ohří se probojovala až do samotného semifinále v kategorii terénní sociální služby, kdy ze 115 poskytovatelů sociálních služeb sociální péče v České republice byla nominována mezi 5 nejlepšími. Destinační agentura Dolní Poohří, která sídlí v Žatci a jejíž úkolem je podpora regionálního cestovního ruchu, turistických projektů a produktů a také zvýšení povědomí o městech a místech, která v této oblasti Dolního Poohří sídlí, rekapitulovala na sklonku roku, co se v uplynulém roce podařilo a co ji čeká v roce letošním. Dnes proběhla správní rada a dozorčí rada destinační agentury Dolní Poohří, kdy jsme vlastně uzavřeli tento rok a měli jsme v přípravě rozpočet a plány a strategii vlastně destinační agentury na příští rok, 2019. Takže novinkou je, že od 1.2.2019 nastoupí nový ředitel destinační agentury, pan bakalář Pichlík, a mezi další novinky je, že destinační agentura připravuje vlastní stánek na veletrh, který proběhne v Praze a bude se účastnit veletrhů jak v Německu, tak v České republice, jako například v Drážďanech, v Chemnicu, v Plzni, v Jablonci a samozřejmě jedním z těch nejdůležitějších bude veletrh v Praze. V současné době agentura pracuje především na podobě nového stánku, který produkty a nabídky na nové zážitky v jednotlivých městech bude návštěvníkům nabízet na významných veletrzích cestovního ruchu doma i ve světě. Který vlastně bude na všech veletrzích, kterých se destinační agentura zúčastní, a mezi města, která se tohoto veletrhu, nebo těchto veletrhů zúčastní, bude Kadaň, Klášterec nad Ohří, Žatec, Louny a samozřejmě Ústecký kraj. Páteří jednoho z turisticky zajímavých regionů v Ústeckém kraji Dolního Poohří je řeka Ohře. Na níž jmenovaná města leží. Mohou se pochlubit například svou péčí o městskou památkovou rezervaci nebo o unikátní historické památky, z nichž některé bojují o svou pozici na seznamu UNESCO. A kdo rád poznává nová místa na kole, může využít řadu cyklotras v regionu, včetně té, která kopíruje řeku Ohři. Studentské náměstí v Kadani a zdejší galerie pod širým nebem se ke konci loňského roku staly poprvé dějištěm venkovní vernisáže. Vystavovaly se tu práce manželů Kantových z Kloárt o Vánocích. Byla to velmi pěkná vánoční atmosféra s jejím nádherným zakončením, kde nám zahrál na trubku Petr Baraňák a máte možnost toto video shlédnout na našem Facebooku. Já jsem strašně ráda, že jsme vůbec měli šanci takovouhle venkovní vernisáž, děláme prvně vůbec v životě takovouhle venkovní vernisáž udělat. A jinak samozřejmě tento gro a ten základ je všechno v galerii na náměstí. Kdo neměl možnost tuto vernisáž shlédnout, má již po druhé šanci 10. ledna opět na Studentském náměstí, kde bude druhá venkovní vernisáž, a to fotoklubu kadaňských fotografů. Venkovní vernisáže nebudou pravidelné, budou jenom namátkou, a proto si sledujte naše webové stránky. Připomeneme, že webové stránky kulturních zařízení Kadaň najdete na adrese www.kultura-kadaň.cz. Základní amatérská škola při nemocnici v Kadani se načas změnila na školu Čar a kouzel v Bradavicích. Z oblaku dýmu před školou vystoupil Hagrid, který po té chvíli hledal, ale nakonec přivedl i Harryho Pottera a Hermionu. Hagrid, Leone, nezdržujem se, za chvíli nám to jede. Ahoj, ahoj, pro ty z vás mě neznají. Já jsem Rubeus Hagrid, bradavický školy.
Ferry! Máte lístky, prosím vás? Nemáte, pojďte, já vám je dám vevnitř. Prosím, pojďte za mnou, připravte se. Za chvíličku nám prosíme. Ve škole na všechny děti i její návštěvníky čekal vlak, který je převezl do Bradavic. Za chvíličku budeme odjíždět. V Bradavicích pak všichni překonali tajemné sklepení, hrůzostrašného pavouka, skleník s masožravými rostlinami a vřeštící mandragoru. Tento den bude pro vás ta kolej něco jako rodina. Důležitá bude komunikace, spolupráce, štěstí a také odvaha. Na jeden náš pokyn se rozejdete směrem do učeben tak, jak to máte zaznamenané v mapách. V každé učebně na vás čeká úkol a máte 15 minut na to, abyste získali potřebné indicie a následně složili heslo. Pokud heslo složíte správně, dostanete od našich prefektů, kteří jsou zároveň strážci učebnic, i klíč, díky kterému se učebnu dostanete. Ve skupinkách pak všichni obyvatelé kolejí v Bradavicích plnili úkoly opředené tajemstvím a kouzlem. Pod tou jednou knížkou, kterou odkryjete, je napsán ten název té knihy, akorát trošku jako začervení. Není to tam přesně napsané, to musíte uhádnout právě, co to je za knížku. Ty, co jsou velký nahoře, ty, co jsou malý dole. A každý hlásí svoje. My jsme během podzimu měli několik projektových dnů, které byly v režii učitelů a já si myslím, že vždycky odvedli skvělou práci a já jsem se rozhodla, že ty další projektové dny už budou plně v mé režii. Když jsem hledala záměr nebo téma těchto dnů, tak se Harry Potter nabídl téměř sám, protože to je fenomén jak mezi dětmi, tak mezi dospělými. Takže jsme se rozhodli, že během víkendu převlíkneme školu do Bradavic a učitelé ani děti absolutně netušili, co je tady čeká. Celý ten den jsme pojali jako únikovou hru, kde bylo vyzdobeno 9 místností na téma zapovězený les, fanfrpálův pohár, chroptící chýše a tak dále. A žáci byli nahoře kouzelným kloboukem rozlosováni do jednotlivých kolejí a školu podle mapy procházeli a plnili úkoly tak, aby získali klíč a z každé učebny se dostali. Všechny magické úkoly děti i dospělí zvládli. Na závěr je čekala drobná upomínková odměna a odměna v podobě sladkosti. A nejen to, ve své paměti si odnesli jeden nezapomenutelný předvánoční den ze své kouzelné školy. Klášterci došlo k této dlouho očekávané události ve čtvrtek. V 21členném zastupitelstvu byly politické síly rozloženy následovně. 6 mandátů získalo Sdružení nezávislých kandidátů. KSČM a ODS po 3, politické hnutí nezávislí a ČSSD po 2 mandátech, Demokratická unie, Sdružení republikánů, KDU-ČSL, Strana zelených a Unie svobody budou mít v novém zastupitelstvu vždy po 1 mandátu. Těchto 21 zastupitelů volilo po složení slibu v tajném hlasování starostu, místostarostu a 7členou radu. Novým starostou se stal 12 hlasy opět inženýr Zdeněk Šroubek ze Sdružení nezávislých kandidátů před doktorem Řebíčkem a Jaroslavem Ješkem. Místostarostou se pro nadcházející volební období stal zástupce KSČM, současný ředitel kulturního domu doktor Homolka, který s převahou zvítězil nad inženýrem Platilem a doktorem Řebíčkem. Nový starosta a jeho zástupce se automaticky stali členy městské rady, jejíž 7člen počet doplnil inženýr Kolařík z politického hnutí nezávislý, inženýr Marek a Zdena Fričková, oba zástupci SNK, komunista Roman Klaner a republikán Antonín Pešek. Dalším bodem programu byla volba 5 zástupců do okresního shromáždění, která již proběhla veřejně. Naše město bude v Chomutově zastupovat inženýr Šroubek, doktor Homolka, inženýr Kolařík, doktor Řebíček a Helena Bišová. Volbou odávajícího a veřejnou diskuzí, do které se i přes velký počet přítomných nikdo nepřihlásil, byl program zasedání vyčerpán.
Jsem rád, že se mi to samozřejmě podařilo a obrovsky děkuju všem voličům a já jsem byl tak mile překvapen tou volbou těch voličů, že vytvořili vlastně zastupitelstvo. Já jsem přesvědčený, že ze slušných lidí, se kterými se dá spolupracovat. Druhým městem, kde se volilo, byla Kadaň. Zatímco vítězství staronového starosty se předpokládalo, překvapivé bylo zvolení místo starostky. V 27členném zastupitelstvu má po komunálních volbách nejvíce mandátů Česká strana sociálně demokratická, a to 7. Na druhém místě se 6 hlasy je Občanská demokratická strana a z 5 hlasy pak Sdružení nezávislých kandidátů. KDU, ČSL a KSČM mají po 4 mandátech. Celkový počet zastupitelů uzavírá s 1 hlasem koalice SPR, RSČ a Sdružení důchodců České republiky. Poté, co noví zastupitelé složili slib, došlo na volbu starosty. Navrženi byli 2 kandidáti. Za ODS inženýr René Budiač a za KDU ČSL inženýr Miloslav Miller. Veřejnou volbou byl 20 hlasy zvolen inženýr Miller, když 4 hlasy byly proti a 3 se zdrželi hlasování. 2 kandidáti byli navrženi též na zástupce starosty, inženýr Budiač a Olina Celklerová za ČSSD. Volilo se opět veřejně a zástupcem starosty se 20 hlasy stala Olina Celklerová. Do 9členné městské rady, jejímiž členy jsou starosta a místostarosta automaticky, se zbylých 7 členů volilo též veřejně. Za ČSSD byli zvoleni Václav Skalický a Vladimír Bílek, za ODS inženýr Budiač a doktor Pavel Skála, za SNK doktor Josef Mašek a doktor Jindřich Oswald a za KSČM Petr Jindra. 6 členů městského zastupitelstva bylo též zvoleno do okresního shromáždění. Já bych z tohoto místa chtěl poděkovat všem lidem, kteří v Kadani přišli k volbám, kteří se snažili nějakým způsobem, aby to město mělo zastupitele, jak já říkám, takové, jaké si zaslouží. Chtěl bych poděkovat i těm, co nepřišli, protože ty si zřejmě mysleli, že pokud není třeba, takže k volbám jít nemusí, že jim to takhle vyhovuje. A jinak bych chtěl poděkovat všem lidem v Kadani, kteří mi dali nějakým způsobem důvěru, a i všem členům vlastně dnešního zvoleného zastupitelstva. Já doufám, že jsme se sešli dost, jako bych řekl, pracovní pohodě a že tohleto zastupitelstvo bude dělné a že se to na městě za ty 4 roky znova projeví. Překvapivé výsledky přineslo první zasedání městských zastupitelů v Chomutově. Dalo by se říct, že na chomutovské radnici v těchto volbách nezůstal kámen na kameni. Do boje o křeslo starosty města se nezapojil bývalý starosta města inženýr Bohumil Bocian, takže do prvního kola vstupovali 2 kandidáti. Za ČSSD to byl Jaroslav Říha, dosavadní zástupce starosty, a za ODS podnikatel Alexandr Novák. Hned v prvním kole Jaroslav Říha neuspěl, takže do druhého kola postupoval pouze pan Alexandr Novák, který se těsným počtem 19 hlasů stal pro příští volební období starostou města. ODS měla v Chomutově velice slabou pozici, týma volbama se zkrátka trošku obrátila karta. Jako prioritu v městě Chomutově vidím snížit nezaměstnanost a jinak další kroky budu dělat, až poznám chod na městě. Místostarostové města se volili hned 2 a hned 2 z 5 kandidátů byli opět těsným počtem 19 hlasů zvoleni v prvním kole. Za ČSSD je to pan Ladislav Tůma a za KSČM pan Josef Jeřábek. Do městské rady zasednou včetně starosty a jeho 2 zástupců tito radní. Karel Rovenský, ODS, inženýrka Ivana Řábková, ODS, lékař Jiří Bittner, Unie svobody, inženýr Josef Hasman, CSC, živnostenská strana, inženýr Ladislav Drlí, KSČM, inženýr Pavel Noslauer, ODS, magistr Josef Moule, celostátní aktivita občanů, a ze 4 koalice KDU, ČSL, ODA a DU paní Irena Soldánová. Vedení radnice je tedy nové. Teď už zbývá jen těšit se, co jeho působení přinese městu a samotným občanům nového. Povodí Ohře zaznamenává v současné době zvýšený průtok na většině toků, způsobený totální oblevou a současným deštěm. Podle ranních pondělních informací měla Nechranická přehrada odtok v hodnotě 32 kubíků za vteřinu. Odpoledne musel být zvýšen o dalších 20 kubíků. Podle dispečinku povodí Ohře nejde v současné době o nic extrémního a nehrozí žádné nebezpečí.
30. listopadu byla na Chomutovsku zaznamenána nejvyšší míra nezaměstnanosti, a to 13,86%. Úřad práce k tomuto dni registroval 8830 osob, což je o 190 více, než tomu bylo v říjnu. Podle lokality v současné době nejvyšší míra nezaměstnanosti na Jirkovsku, a to 16,2%. V krátké budoucnosti se bude moci Karaň pyšnit několika novými byty. Část z nich bude bezbariérových. Ty vznikají v přízemí při rekonstrukci bývalé 7. mateřské školy. Ve zbylé části objektu se staví 2- a 3-pokojové byty. Areál mateřské školy tvoří dvě budovy, z nichž první již prochází rekonstrukcí. V jedné budově se staví 4 bezbariérové byty a 8 bytů klasických, které vzniknou jak ve stavbou, tak nástavbou. Jedná se o zrušenou mateřskou školu Duha, byla to takzvaná 7. mateřská škola, a jsou tam 2 objekty, jeden už v letošním roce bychom měli kolaudovat. O tom, jakým způsobem budou přiděleny byty bezbariérové, rozhodovala městská rada na svém posledním zasedání. Máme 7 žádostí, uvidíme, jakým způsobem vyhovíme těm jednotlivým žadatelům. Myslím si, že bychom ale měli uspokojit celý zájem, který v městě Kadani vznikl. Zbylé 2- a 3-pokojové nájemné byty budou rozděleny podle klasických pořadníků. Budou rozdělovány podle seznamu, který má firma Profira, která se stará v Kadeni o byty, to znamená, bude to procházet bytovou komisí, tam nevidím jeden jediný důvod, proč by na to měly být nějaké speciální přidělovací podmínky. S rekonstrukcí druhé budovy začne město příští rok. V konečné fázi bude mít Kadaň 24 nových bytů. Již teď se dá říci, že je to velmi dobré využití již svému účelu nesloužících objektů. Vzniknou nejen krásné a velké byty z bývalé typizované mateřské školy, ale tolik potřebné byty bezbariérové. V dnešní době, kdy snad každé město má problém s bytovou otázkou, je to ukázka jednoho způsobu, jak ji řešit. V Klášterecké Husově ulici probíhá v současné době rekonstrukce vodovodního řádu, včetně přípojek. Rekonstrukce začala 4. listopadu. Při realizaci vodovodního řádu dochází v ulici k omezení provozu a ulice je také částečně uzavřena. Konečné úpravy povrchů budou dokončeny až koncem dubna příštího roku. Kromě snížení případů rozbíjení odpadkových košů, telefonních či parkovacích automatů se kadaňská městská policie úspěšně vypořádává i se sprejery. Největší problémy však dosud dělají na takzvané rafandě. Krátce poté, co byla fasáda jednoho z domů dokončena, se na ní objevil takovýto nápis. Je to větší snad hovadina, neexistuje, víte. Já takovýhle parkandy, já bych je trestal. Na jejich účet bych to všechno dal znovu udělat. Řádění sprejerů v poslední době účinně zamezuje kamerový dohlížecí systém umístěný na městské policii. My jsme měli problémy, především to bylo v úseku Rafandy, bylo to v úseku náměstí, že jo, tam a objevuje se nám to i u tržnice, ale pokud teď v těchto prostorech jsou ten kamerový systém, tak nám to opadlo, no, protože ten dispečer vidí, jak někdo něco vytáhne, že určitě nejde stříkat auto nebo kolo nebo něco takového. Při prvním podezřelém pohybu vyjíždí hlídka na místo a většinou dopadá pachatele přímo při činu. Ta hlídka tam přijede a pokud se nám podaří pachatele zadržet, tak to řešíme s majitelem, řešíme to s rodičema, pokud jsou to mladí kuci, a nemůžeme je řešit, že? A vždycky se dohodli a to se odstranilo k dobrý věci. V současné době, kdy Kadaň dostává nový kabát, se díky kamerovému systému dají ušetřit nemalé prostředky. Ono to vypadá, že to jsou jenom kamery a že v podstatě se nic neděje, že do toho jsou velký peníze, ale není pravda. Já za ten období v podstatě, my jsme to spojiznili a rok nám to běží, nám to umožnilo nebo v podstatě zachránilo dost velký hodnoty. Z Anglie do Pardubic se dostal experiment přinášející změny v přístupu k nedospělým pacientům. Kadaňská nemocnice je na nejlepší cestě také vybudovat oddělení, v němž bude dětské pacienty ošetřovat jinak, než je v Čechách zvykem. Především jde o to, aby oddělení bylo co nejvíce otevřené. Školám a školkám jsou umožněny návštěvy. Při hrách ve třídách se nenásilným způsobem seznamují s prostředím nemocnice. Pokud už dítě se dostane do nemocnice jako pacient, tak chceme, aby tady mělo co nejbližší prostředí svému domovu. To znamená, umožňujeme co nejčastější návštěvy rodičům. Pokud jsou to malé děti, nepřizpůsobivé, umožňujeme pobyt rodičů s dětmi přímo na oddělení během té hospitalizace. K
Kromě toho mají děti možnost přístupu k telefonu a být tak v kontaktu s rodiči i mimo dobu návštěv. Mohou si podle sebe vyzdobit okolí svého lůžka a třeba i malováním na zeď vytvořit prostředí jim vlastní. Experiment se snaží co nejvíce zmírnit traumatizující pocit z pobytu v nemocnici. Snažíme se těm dětem zpříjemnit pobyt v nemocnici a hlavně zbavit je strachu z vyšetřování, z léčení, co je tady u nás čeká. Takže jsme tady začali před prázdninama s takovou rolí herního terapeuta. Tuto roli splňují učitelky z nemocniční školy a školky. Formou hry připravují děti na základní vyšetření a menší lékařské úkony. Šikovné děti nebrečí, Kačenka taky nebrečí. Potom si to musíte takhle zadělat, víte proč? Aby netekla krev, aby se tam neudělala taky boulička. Takto připravené děti pak nemají strach, daleko lépe spolupracují a to se samozřejmě odráží jak na průběhu, tak délce léčení. Pak jsme uvolnili takový celkový chod toho oddělení, aby to dítě mělo větší kontakt se svojí rodinou. To znamená, že návštěvy jsou každý den, jsou prakticky po celou dobu, od doby, kdy skončí vizita až do té večeře. Můžou se za nima jak rodiče, tak i kdokoliv z příbuzenstva. A na závěr se nám podařil zajímavý rozhovor. A kde je to hezčí? Tady anebo v té školce, do které chodíš, když jsi doma? Do tady ty. V Krajinské galerii Podvěží slavnostní vernisáží zahájena výstava doktora Karla Havlíčka. V Kadani vystavuje tento světově uznávaný výtvarník již po třetí. Takto krásně zahájili vernisáž učitel základní umělecké školy v Kadani Milan Dumka se svým žákem. Doktor Karel Havlíček se narodil v roce 1907 v Berlíně a zemřel v roce 1988 v Kadani. Z jeho bohatého životopisu vyberme alespoň tu část, která následovala po roce 1945. Svůj závazek z tohoto roku denně kreslit poctivě plnil. Po namáhavé každodenní fyzické práci přistupoval ke své tvorbě až v pozdních, či spíše ve večerních a nočních hodinách. Už v roce 1949 se snažil svou tvorbu představit veřejnosti. Chystal výstavu, která se měla konat v Brně v Domě pánů z Kunštátu. Pro katalog k výstavě tenkrát napsal Karel Taige obsáhlou studii, avšak politické poměry nedovolili katalog vytisknout a nedovolili výstavu uskutečnit. Poprvé samostatného vstupu na veřejnost se Karel Havlíček dočkal až v roce 63 v Praze ve výstavní síni Mánes. Následovala výstava v pražské Viole, Brně, Kadani, Ostrově nad Ohří, Chomutově a v Galerii umění Karlovy Vary. Poslední jmenovaná výstava se konala v roce 70 a byla také na dlouhou dobu poslední, neboť nastoupená tvrdá normalizace další Havlíčkovi neumožnila. Byl také zproštěn členství ve Svazu československých výtvarníků. Dnes je Karel Havlíček svými pracemi zastoupen například v Národní galerii Praha, v Galerii umění Karlovy Vary, ve Vídni, v Kolíně nad Rýnem. V Kadani se s jeho pracemi můžete seznámit až do 28. listopadu. Téměř 150 účinkujících žáků speciálních škol se sešlo ve středisku kulturních a knihovnických služeb v Chomutově na každoroční abilympiádě. Abilympiáda to je soutěž schopností, to od slova ability, zručnost, schopnost, takže je to vlastně soutěž zručností a schopností. Soutěž probíhala ve čtvrtek od časných ranních hodin v prostorách Chomutovského domu dětí a mládeže a na 9. základní škole. Soutěžilo se ve vyšívání, volné textilní technice, přípravě studeného pohoštění, vaření, pečení, stólovém zpěvu, tancování, aranžování a volných řemeslných technikách. Jaká je náročnost na uspořádání celé této akce, jejíž vyhodnocení proběhlo v prostorách SKKS Chomutov? V podstatě je to organizačně velmi náročné, co se týká přípravy, je to několik měsíců příprav, oslovení řady zařízení a škol a v podstatě ten den jsou zaangažovány všechny pracovnice pedagogicko-psychologické poradny. Krom toho je potřeba oslovit řadu sponzorů, abychom mohli řádně soutěž zajistit. Letos se poprvé soutěže zúčastnili také žáci zvláštních škol ze Spolkové republiky Německo.
Souvisí to s projektem FARE. My jsme tuto soutěž přihlásili do tohoto projektu a z Fondu malých projektů jsme dostali příspěvek na tuto akci a podmínkou bylo oslovit německé účastníky, což se nám podařilo. Bylo to ze dvou zařízení z Aue a z Bad Schlemy. Závěrem slavnostního vyhodnocení proběhla dražba soutěžních prací, na které byl nejvyšší částkou 350 korun vydražen velký adventní věnec. Celková částka z této dražby, tedy 3800 korun, bude věnována na dětské oddělení Vejprtské nemocnice. Sníh, který napadl minulý týden v Krušných horách, nezpůsobil potíže jen na silnicích. V obci Radenov, která je součástí Blatna u Chomutova, byly několik dní odříznuty od světa tři rodinné domky. Shodou okolností je většina jejich obyvatel invalidní a ve skupině uvězněných bylo i malé dítě. Takovouto situaci prý zažívají v části obce Radenov každou zimu. Do chalup se nedostane lékař, pošta a jak radenovští tvrdí, není ani možné nakoupit. A gro věci je teda tato cesta Radenovská k nám, stará cesta Radenovská a těch 50 metrů k našim trvalým bydlištím tří obyvatel. Většina je nás tady plně invalidních. 8 let zkrátka obec údajně nemá peníze na protahování cesty, jak staré Radenovské, tak k nám. 4 roky už se v tom angažuji, sám lítám po okrese, lítám za starostou, stále jsem tak, na okrese mi teda říkají, oni jsou povinní. Od neděle jsme tady byli zafoukaný. Nikde nikdo o nás neprojevil zájem, aby jsem přijel podívat se na to, aby to protáhnul. A nakonec teda došlo k tomu, že a co proto děláte vy? Já říkám, dobře, vy jako zastupitelstvo si vemte lopaty a pojďte nám teda pomoct to házet, když na to nemáte peníze. Radenovští si nakonec pomohli sami a cestu ke svým zavátým chalupám proházeli ručně. No nemám, mozoly nemám, ale můžu říct, že teda nám to dalo docela dost zabrat, v zádech to cítíme, no a tak nějak asi by se s tím mělo něco dělat a těm lidem by se mělo pomáhat. Když je 30 cm sněhu, to si vyházíme, ale 2 metry to je dost složitý. Opravdu, my jsme v zoufalé situaci, že včera 4,5 hodiny tohleto už chudáci házy nesem pěl. A vemte to, že udělali jsme to jednou, a co nám řekne teďko obec? Už jste si to udělali jednou, udělejte si to po druhý. Není to řešení. V Blatně se protáhli k hospodě 300 metrů, aby mohli chodit tam gasti. Na to peníze mají, ale na našich 50 metrů tady peníze nemají. Já si myslím, že to je něco tak absurdního, že my občani jsme na posledním místě. Zvolte nás, máme svoje korítka a vy už nám lezte na záda. Doslova takhle. Pan Kulík viní z 8leté sněhové anabáze blatenského starostu. To je ale problém. Nový starosta je ve funkci teprve několik týdnů a navíc spádová obec Blatno, pod kterou spadá ještě dalších 7 vesnic, spravuje 70 km silnic a obslužných komunikací. Víš, jaká je situace? 3 neděle jsem tady, 8 let mluvíš o tom, že se s tím nic nedělalo. Byl tady jiný výbor. Josef, já ti to říkám na rovinu jako starostovi. 4 roky se v tom angažuji. Už si připadám jak božíšek nějaký, jak ty dítko. Protože každý na okrese mi řekl, ano, je to jejich povinnost ze zákona. Beru, že máš 70 km dělat. U nás od převratu tam neprojel tahač. Ne, teda sypač nebo pluh neexistuje. Ale teď to není pravda. Je to pravda. Není to pravda, je zajíždějí tam pluhy. V takových situacích by jistě pomohla speciální mechanizace. Tu si ale z obecního rozpočtu nemohou dovolit. No já jednou stranu pana starostu chápu, že ta situace opravdu není lehká, těch peněz je všude málo, ale hlavně pro nás to není lehký. Že asi nějaké řešení nebo nějaký východisko by se mělo najít.